Vyveštíme, uvidíme. Dobrý večer, já vás tady vítám. Já jsem Šulinda a dnes budeme věštit z Pexesa. Pokud chcete, abych vám věštila, volejte na následovné telefonní číslo 0 9 9 4 5 5 5 8 5 5 3. Máme hovor do studia, dobrý večer. Dobrý večer. Jak vám mohu dneska pomoci? No viete, ja a moja priateľka sa snažíme o dieťa. Avšak sa nám nejak nedarí. Chcem sa Nechte mě, Šulindu, hádat. Chcete vědět, jestli budete mít dítě. Keby ste ma nechali dovoriť, tak by som to povedal. Řeči bokem, budu potřebovat jméno vaše. Gregor. Můžu vám říkat Gogo, tak jednodušeji. Takže bohové už poskládali váš osud v tomhle Pexesu a teď stačí vybrat. A vidím, co tady hledá červená sedma. Hrajete faraona? Červená sedma znamená druhý život. Vydáte se do daleké krajiny a začnete nový život. Dále tu máme. A karty se neshodují. Vaše budoucnost je v neorganizovaném vesmíru. Vidím zvíře. Jedno z nich je býk. Pane Gogo, na vašem místě bych nenosila nic rudýho. Druhá karta je svině. Vaše manželka na vás bude nasratá. No, to už je často. A ještě poslední dvě karty. O ano, karty se shodují. Vidím, že dítě je už na cestě. Ďakujem vám velice pekne, prajem pekný večer. Děkuji vám za sledování, vyvěštíme, uvidíme a přeji vám kouzelný večír. Pokud chcete, abych vám věštila, napište do komentářů jméno a co chcete zjistit. Vyveštíme, uvidíme.